srovnáno každého do letě. Měná hodit, když se ať nikdo nebude. Za sebou, na 20-letního kluka. Ty krás. Ale taky si pamatuju. Kelíme v ruce, skočáme.
přesně tak. Zaru,
Ja,
pojďte, pojďte, pojď, pojď! Kano, pak je na dára tady, jo? Tráva, super, pracujte! Pojďte vyplesovat, pojďte! Výborně, Karlo! Asi jsi mu chtěl dát moc pozornosti. Nechce se chodit. Okay.
to daleko. Yeah.
Kopili si!
Až bude půle, tak tě prozvoním a domluvíme se. Zatím. Happy birthday to you.
Grazie, buon sogno!
Třeba trošku kůže, aby to bylo, že to první bylo. Vyzeku. Okay.
Oh!
Tak.
58. minuta žlutá, karta na domácí straně pro Jakuba Panírka, hráče s číslem 12. Radí Jumo, Musu! Teda dáme gol! Dobře, jdem na prázdnou bránu. Stupci a jdem. Thank you.
Oh!
Každý! Thank you.
super, prokážem k tomu doru. Thank you.
Pojďte vypresovat, dobře! Yeah.
Yeah.
dvakrát se zapomněl na Debrecen, kdyby na podobu. Já bych si díček, ale. Nemáme. Odjíždí si z kupku, ho. Pondělí bůh. To si kvasády. Jaký jste na tom zkrasení? Oh!
Dobrá práce, dobrá práce. Dobrá práce.